Les Kamík. Krásný kus přírody, který můžete mít hned vedle svého nového domova. 2 minuty chůze odtud prodávám krásný družstevní byt 2+1 v domě, na kterém na první pohled poznáte, jak vzorně se o něj družstvo stará. Pojďme se na něj podívat. Jestli se vám byt líbil, na nic nečekejte, zavolejte mi a já se těším na viděnou na prohlídce.